Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u Geek Talku. Radku, porad mi kolikátého? 13, ano. A tento Geek Talk atypicky děláme již ve čtvrtek a ne v pátek. Radku, ty zítra nemůžeš, jsi mi psal z nějakých časových důvodů? Já zítra nemůžu, protože zítra máme vánoční večírek od Bohemky, že jo, v práci, takže tam budeme všichni velmi společensky unavení a budeme hrát bowling celou noc, takže... Jasně. Jinými slovy, zítra v pátek prostě Geek Talk bychom točit takhle ve dvou nemohli, takže ho točíme už teďka ve čtvrtek, což se zase nicméně těžce nehodí mně, protože já mám teď spoustu práce, a tudíž to dneska proletíme trošičku rychleji ty vaše dotazy, protože čas nám prostě nepřeje. Ale teďka tady teda k úvodu. Jak jste si mohli všimnout, Radek nosí na Geek Talky čepičky. Já teďka na takováto vlogová videa a časem snad i na nějaké ty live streamy, až na ně bude čas, budu nosit zase nějaká ty trička, což je teďka docela oblíbené u streamerů, u lomeno youtuberů. Takže vidíte, ano, první jsem prezentoval na Tech Talku a další můžete na mě vidět teď. A tematika těch triček je myslím zjevná, protože jsem je kupoval všechny v jednom obchodě, kde trička jiné tematiky neměly, ale do budoucna je snad rozšířím i trošku jiné. Jo, a jinak za mnou můžete vidět kocoura, mého dnešního hosta. Ano, kocour tady spí. On tohle dobou většinou bývá totiž venku, ale jakože už se uchladilo a začali ho zjevně zabat tlapky, tak jako radši už jako chrápe doma v touhle dobou, než aby někde pobíhal, takže ano, teďka to tady vidíte, ale já ho nebudu rušit, nebudu ho tady brát, abyste ho viděl lépe, protože má teďka půl noc, jinými slovy. A za mnou taky vlastně můžete vidět právě, takhle se posunu, jeden z těch důvodů, proč mám moc práce, dneska mi dorazil další počítač a je potřeba, aby byl příští týden hotovej, takže jo, mám toho prostě mnoho. Ale teďka už se teda přejdeme k těm vašim dotazům, které jste nám jako obvykle zanechali v Geek Talku předchozím a pokusíme se na něco nejlépe odpovědět. Tak kde pak to máme? Geek Talk. Zde. Tak, klik. Takže vezmeme to jako obvykle od nejstaršího po nejnovější. Tak, bylo tady komentáře na moji úžasnou rostlinu a nebyly rozhodně jediné, takže tady k tomu asi není nic co dodat. Pokud chcete, zaspouzněte si toto video, anebo se na ten Geek Talk s číslem 12 podívejte a sami si to přečtěte. Tak, tím se tady skutku nemusíme zdržovat. Ano, tvá rostlina plánuje invazi. Určitě, to je úplně jasný. Prostě je mimozemská taková civilizace květin, prostě se tady infiltruje na zemi a prostě sází na důvěřivé lidi, že je prostě vezmou a budou se o ně starat ještě ke všemu. Ano, je to promyšlená invaze. Určitě. Tak, jdeme dál. Ano, zase komentář na můj úžasný sestřih, ano to není sestřih, takhle mi rostou vlasy a mám teďka tak málo času, že jsem se ani nestihl se ostříhat. Doufám, že to v nejbližší době stihnu, protože ne, že by mi to nějak vadilo, já jsem mi nezebe hlava, nemusím nosit žádnou čepku takhle v chladnu, ale už ty vlasy začínají být trošku delší, než bych chtěl. Takže jo, už to za chvíli bude pryč, takže si to užijte ještě v tomhle Geek Talku, protože v tom dalším už to asi nebudíte. Tak, potom tady byl komentář s časovým odkazem na minulý Geek Talk, takže k tomu se nemusíme nějakým způsobem zaobírat. A teď Pika.cz tady píše dotaz, Radku, přečteš ho. Nějaké zajímavé příhody z dračího doupěte opazní. Doupěte? Ne nutně z příruškového dračího doupěte, klidně z dračáků zpravidly vlastními. No, zajímavé příhody by určitě byly, ale zrovna teď si na žádnou nespomenu a kdybych vzpomínal, tak by to bylo na díl, a jelikož dneska trošku spěcháme, tak tohle zbytečný vykecávání, řekněme, odložíme na příště nebo na jindy. Mm-hmm. Takže aktuálně nemám žádnou zajímavou příhodu, která mě napadne z dračího doupěte. My si právě nějaký ty příběhy chceme nechat, nějaký ty samostatné vlogy nebo prostě nějaký jiný videa a třeba nebo na ty live streamy, který bychom taky prostě chtěli dělat od příštího roku snad trošičku pravidelněji častěji. To se ještě uvidí, to se všechno vymyslí, ale ať máme my prostě vám co říkat, takže nemůžeme tady na Geek Talkách, které jsou hlavně o tom, že my vám odpovídáme na vaše dotazy, prostě vám přinášet spoustu obsahu, protože by potom se tak říkají trošku vyčerpali a neměli bychom co říkat potom dál, že jo. Takže asi takhle. K tomu dračáku mě taky teďka napadá pár zajímavých příhod z dračáku, které jsem měl. Problém je, že když ho hrajete s těmi přáteli, jste v jedné místnosti, hrajete to nějakou dobu, ty lidi znáte, ten pán jeskyně je dobrý, který pro vás vede ten příběh, ať už je jakýkoliv, jako nějaký fantasy nebo jakýkoliv jiný, tak bych tady zase, jak říkal Radek, velice dlouho a komplikovaně jako by vám popisoval tu atmosféru a slovy se do vás jakoby dostalo toho stavu, ve kterém se nám staly ty zajímavé příhody a prostě tím popisem by to nebylo tak dobrý, kdybych se to tady opravdu zeširoka nerozebral, takže
Teďka se k tomu tady dostávat nebudu, protože by to bylo skutečně na dlouho. Ale jo, někdy rozhodně se na to můžete zeptat znova a když bude čas, tak vám na to rádi odpovíme. Teď nicméně pojďme dál. Jej, takže je tady komentář na Radka. Ano. Kde jsou ty časy, kdy Radek nebyl jen Radek, ale byl to The Metal Guy Radek, ok? Takže tady no. K tomu se zase rozjela úžasná diskuze, kterou vám tady ukazuju. To je odkaz na hodně starý časy. Hodně starý řekněme, čas. Tak 2 roky zpátky. A yeah. To bylo skutečně, já jsem měl vlasy, na kterých jsem mohl sedět. Respektive na kterých jsem sedal, když jsem je neměl svázaný. Takže to bylo fakt pěkný, ale strašně mě srali. Jak jsem právě psal v komentářích, to si můžete přečíst, co všechno. Jsem k tomu chtěl říct, to je právě v komentáři 12. Geek Talku napsané. Ano, a Radek určitě ty vlasy má, jenom schovává pod tou čepicí, že jo? Je to úplně jasný. Tak, jdeme dál. Tak, OK, tady byl se komentář na minulý Geek Talk a jdeme dál. Lukáš 4. Syndicate. Máte v RPG hrách rádi, když se můžete crcat s obličejem a většinou detailů a máte obrovské možnosti modelování vzhledu. Vy z hry, odklad... Nebo raději hrajete s předdefinovaným charakterem a líbí se vám, když můžete v RPG hře spravovat vlastní hrad, tábor nebo pevnost a budovat si tam vlastní písače. Tak, já za sebe řeknu, já určitě preferuju RPGčka, ve kterých si můžu upravit vlastní charakter. Nemusí to být úplně nějak extrémně komplexní, ale čím složitější to jakoby je, tak tím jsem radši, protože vlastně i Angry Joe na to poukazoval, že vždycky je krásný v RPGčku si udělat personalizovanýho hrdinu, že nejste generický hrdina, že vy nejste prostě ten stejný člověk, který ho hraje milion lidí, ale uděláte si sebe samýho, anebo prostě nějakou postavu, která se vám prostě líbí a víte, že je jenom vaše. Pokud je tam málo přednastavených jakoby možností, ze kterých si vybrat, tak máte teda pravděpodobnost, že se dostanete na stejný charakter jako někdo jiný, ale furt už vám to dává tu možnost, že nehrajete to samé, co všichni ostatní. Co se týče spravování vlastní nějakého hradu, táboru, pevnosti, to ve hře, já osobně to nepotřebuju ve hře, ale vždycky je to pěkný, když to tam je a když je to udělaný dobře. Protože třeba příklad dám Assassin's Creed 2, kde vlastně člověk měl nějaký to svoje městečko a postupně si ho vylevloval. Přidával tam obchůdky a takhle. A to se mi líbilo. Nebylo to nutný ke hře, ale je to prostě pěkná mechanika navíc. To v té hře je, můžete to udělat, nemusíte. A je to prostě bonus pro dokončení celé hry. A takovýhle věci já se mi líbí. Dobrá Čecha jsem. OK. Dobrý, tak Radku, ty jsi více mě řekl asi to, co bych řekl já, takže já to tady nebudu opakovat, no. Takže jo, tak si říkal to s tím Engrinjoem, tak s tím můžu souhlasit. Já teda osobně jsem se nikdy jako nějak extra nemodeloval s těma charakterama v RPG hrách, to já jsem tam většinou právě použil nějaký z těch jakoby přednastavených charakterů a třeba jenom malinko jsem si je upravil nějaký detail, ale že by jsem se s tím prostě 2 hodiny v těma posuvníčkama hrál, to fakt ne, to jako mě nikdy nějak extra nezajímalo. A právě, jak jsi řekl, asi to nejdůležitější, co se týká v těch RPG hrách, nějaký to vlastní hrad, budování té pevnosti a tak dále, tam je hrozně nejdůležitý, aby to bylo prostě dobře zpracovaný. Potom to skutečně člověka může bavit, když si tam prostě postaví něco podle svých představ. Takže potom je to rozhodně fajn, ale musí to být prostě dobře ten prvek integrován do té hry. Tak, a jdeme dál. Byl tady komentář na Radka a Květiny, ať si pořídí kaktus. Ano. Lidi, dívali byste se, ale ty kaktusy nejsou tak nenároční, jak si spousta lidí myslí. Existují kytky, které jsou daleko méně náročné než kaktus. A člověk by to do nich ani neřekl, když se na ně podívá. Jo. Tak, asi jdeme dál. Potom tady byl komentář, že nejen z Rome 1 Total Waru byly v dokumentech televizních historických použity záběry a tady právě bylo i na Napoleon Total War napsáno, že tady Werewolf psal, že i z této hry. To já nevím, takový dokument se přiznám, že jsem neviděl, ale je to možný. Určitě. Tak, vlastně tenhle komentář mě připomněl, jak jsme s Mikem připravovali právě hrát Napoleona v multiplayeru. Jenom jsme si to zkoušeli. A já jsem hrál za Bohémy, no, na severu, že v Čechách v podstatě. A
Tam byla vtipná situace, protože ze západu na mě zaútočili a já jsem poslal špeha zabít jejich klanovýho vůdce, to mám z Čoguna, že? Ale prostě jejich jakoby vůdce klanů, což je klanový vůdce, dobře. A vlastně jsme zjistili, že asi ve třetím kole od začátku já jsem zabil Napoleona. Jo, což bylo strašně vtipný, protože to bylo jakoby historický fakt asi o 20 let předtím, než on umřel. Ty jsi hrál vlastně za Rakousko-Uhersko. Tam někde. A ano, ty jsi poslal svého špeha proti napoleonské armádě, která na tebe prostě přitáhla. Ano. A prostě ten špech měl nějakých kolik, nebo ten vrah, nebo že jo, tam je to jeden agent. Asi 13%. Asi 13%, tak jsi ho tam prostě poslal a on uspěl, Napoleon umřel. To bylo docela... Ne, že by ho zranil, ale on doslova zabil. No, on se tam potom jakoby respawne, protože... No, on se respawne. On se nedá zabít. Jo, to jsem měl tak... Právě, to je hrozně komický, třeba když Napoleona zabijete v bitvě tady v Napoleon Total Waru, tak já jsem ho jednou prostě sundal tak, že jsem ho trefil střelou, dělostřeleckou zhašeným vápnem. A prostě viděl jsem, jak ho to prostě napřímo trefilo, sundalo ho to z toho koně. Bouchlo to ještě víceméně v něm a prostě tam se objevil ten titulek. Napoleon byl zraněn. Několik týdnů se neobjeví v bitvě a já. Tak to je borec. Jo no. Dobrý, tak nicméně asi tolik k tomuto komentáři, který jsme trošku rozvedli zase v naše příhody, ale jdeme dál. Tak potom tady byl se komentář zase k minulému videu, k Fety Pelovovi, takže si to tady můžete pročíst. A jo, okej, já jsem si to přečet. Jdu v potase, že jsem tady posunul zpátky. Tak, jdeme dál. Tak, tady už přišli zase komentáři na moji květinu a já jsem se koukal na ty odkazy a skutečně pravděpodobně, jak jsem říkal, že nevím vůbec, co tam moje kytka je, protože jsem ji prostě našel na chodníku, tak ano, a pravděpodobně to bude onen lopatkovec, je to dost pravděpodobný, že to skutečně tato květina. Tak, a to je přímo otázka, nebo odpověď. Ta by se měla přesazovat jednou ročně dokonce. No, jo, no, ale já říkám, já kdybych to udělal, tak ta kytka za chvíli bude moc velká. Jo. Teď jsem ji přesazoval naposledy před rok, no dva roky už to budou, no. No. Stejně přibývají furt listů. Nedá se, no. Ale já ji přesadím, to bude takový můj maskot tady potom na streamech. Si dám si ji za sebe a diváci budou moc trnout, tak je ta kytka tady jednou prostě. Já už vidím, jak fakt prostě začne stream a ta kytka je tak nějak jako kolem. Jo. A na konci streamu budou všechny ty listy kousek od tebe prostě. Jo no, to asi tak nějak, dobrý no. Tak, okej. Tak to je přímo odpověď tady na Johnnyho stage a jeho dotaz tady v kytce. Tak, a druhý dotaz od něj je tady, jestli jste mé někdy hráli hru Dračí oko. Tak, já jsem tuhle tu hru hrál dokonce několikrát. A mám ji dokonce... Že jsem chtěl dodat, že dokonce ji mám v plánu točit i na kanále, v mým tom seznamu, nebude to asi v blízké době, ale ano. To hra je taková docela zajímavá, že má i český dubbing a kdo má rád draky, tak jako... Nebylo moc her, kde byste mohli hrát za draka, nebo s draky nějakým mohli způsobem interagovat, tak moc přece už tak nebylo a to byla jedna z těch mála, takže tu jsem hrál. A jo, docela zajímavá hra skutku. Mohla být podstatně lepší, ale... Povídej. Jak když jsem si tohle přečet, tak jsem si říkal, co to sakra je za hru. Ano. A Radek zná ji pod anglickým názvem. Já ji znám pod anglickým názvem The Eye of the Dragon. Ano. A to jsem hrál kdysi dávno v levelu jako demo. Strašně moc jsem to hrál. A dokonce jsem si ji pořídil na Steamu na jedné lance, když jsme byli u Majka, tak jsme na ní koukali a já jsem si ji rovnou pořídil. Eye of the Dragon, mám ji dokonce i nainštalovanou. Dívám se, co stojí dneska 7 euro, kdybyste ji chtěli bez slevy. Bez. To je docela pěkný. Dneska je zakupovat bez slevy, ano, to je hrůza. No, jsem to přeskočil, kde jsem to viděl. Ano, hráli jsme. Ano, hráli jsme. Tak, jdeme dál. Tak, komentář k hudbě. Někomu se nelíbí hudba v pozadí, zatím jediný, kdo takhle psal. Když se vás sejde víc, taky změníme. Ale ono je problém schánět takhle nelicencovanou hudbu, kterou my tedy můžeme bez problémů použít v našich videích.
A vzhledem k tomu, kdybyste nám vy třeba poslali nějakou hudbu, která by se takhle hodila jako podkladová hudba, skutečně musí to být podkladová hudba, ne nějaká, kde je nějaký extrémní akcent někde, kde jsou nějaký rychlejší pasáže, pomalejší pasáže, prostě musí to být taková ta podkladová hudba a zároveň nejlicencovaná, když nám ji pošlete, my se na to podíváme a třeba ji klidně do těch Geek Talků začneme dávat nebo to nějak střídat, ale tím jak jí málo, tak prostě používáme tuhle a je hodně stišená, takže jo, pokud to ale vadí skutečně hodně lidem, dejte vědět, tady třeba v Geek Talku, tady, na které teďka se koukáte v komentářové sekci a my s tím třeba něco uděláme. Ale zatím je to jeden hlas z celého davu, takže uvidíme. Jinak ta podkladová hudba v angličtině se jí říká elevator music, kdybyste to hledali. Jo, no, protože ku podivu taková hudba většinou hraje v těch výtahách, no. Ano, ve věškových budovách, to je vážně. Ano, protože tam tím výtahem jedete někdy pár minut. To jo. U nás v Česku a Slovensku moc neznáme, ale jo. Některý takový jsou, no. Mhm. Tak, potom nicméně tady ještě komentoval Raid ve WoWku, tady psal nějaký svůj zážitek a podobně. Tam. Takže krátku k tomu chceš něco, nebo... V podstatě bylo by se stejnou situaci, o které jsem mluvil. Jasně. Já. OK. Takže můžeme jít dál. Komentář na Radka, tady. Mm-hmm. Jinak tomuhle řeknu věc, kterou jsem vlastně říkal hned potom, co jsme dotočili 12. Geek Talk, že to bylo tím, že já jsem měl jenom tady ten jeden, se mi utvořil, protože jsem tam měl nějakýho strupa nebo něco. Tak jsem se to snažil zrušit silou a silou to nejde. Tak jsem si koupil multivitamíny a začal jsem se cpat multivitamínama. Pěkně ve správném dávkovací množství. Do dvou dnů se objevily další dva a vytvořili úplně pravidelný triumvirát. Mě na ksichtě. Ano. Já jsem si říkal prostě, what the fuck? Já nejenom, že prostě to jedno, vypadá to hnusně. A za druhý, já s tím prostě nic nemůžu udělat. Na ksichtě nechci nic plácat, vždycky tyhle věci, ať se objeví kdykoliv, tak se prostě vyléčej sami od sebe, protože tak už je lidský tělo udělaný. A já jsem to nikdy neřešil, prostě já nemám potřebu to nějak řešit, protože... Proč ne, že? No proč jo, to takhle? A skutečně teď je to týden, že jo, tady dva se víceméně zahojili s tímhle třetím, jsem si dneska opět hrál, protože jsem byl tady. A takže příště už možná nebude nic. Jo, no. Tak, OK. Jdeme dál. Zase komentář na moji rostlinu skutečně. Ano. Tak, OK, takže k tomu se už není třeba více zaobírat. Ale samozřejmě děkuju tady divákům, že mě obeznámili s tím, co tady mám za kytku. Kdyby ji totiž nikdo neznal, to bych opravdu si udačal myslet, že je to nějaká mimozemská tady invaze. Ale takhle se bojím o trošku míň, ale kdo ví, třeba se jen dvoře maskuje. Tak, otázka na mě, jaký nejdražší počítač si sestavoval, ptá se Adamos. Tak, nejdražší, pokud bych to měl brát takhle, tak já jsem se jednou účastnil, že jsem byl na stavbě počítače v ceně 180 tisíc korun přibližně, ale to byla celková cena. A to byl počítač nicméně, ke kterému se kupovaly i troje monitory. Jo, takže tam byly v ceně i monitory. A samotný počítač, ale ten se stavěl, byl to počítač kompletně chlazený vodním okruhem a jako hodně vyšperkovaný, ale to nebyla pouze moje stavba jako můj zákazník, to jsem se na tom jenom podílel, že jsem právě ten počítač jakoby se podílel na návrhu komponent a potom víceméně jenom na taktování, protože tu stavbu a podobně to dělali jinde. Nicméně musel jsem napouštět ten vodní okruh, což byla to hrozná sranda, protože ten jeho návrh, řekněme, byl dobrý v rámci efektivnosti chlazení, ale co se týká napouštění toho okruhu, to byla hrůza, abych z toho dostal všechny bublinky. No, takže jsem vlastně ho jenom taktoval, instaloval Windowsy software a optimalizoval to tak, aby to prostě šlapalo co nejlépe, a zároveň jsem tam dostával specializovaný různý software, který ten zákazník tam chtěl,
A ten zákazník, skutečně ten počítač, nebyl to jeden z takových těch zákazníků, který jsou třeba bohatí, řeknou, tady máte tolik a tolik peněz, prostě jestli to nejlepší a více mě by ten počítač ani nevyužili, ale tenhle zákazník skutečně ho potřeboval na takový složitý výpočty a prostě práci s grafikou, 3D grafikou, různý takový modelování a fyzikální prostě věci s tím spojené, takže jo, ten ho skutečně využil a potřeboval to i, aby mu to fungovalo v třech monitorech, takže jo, to byl počítač, dokonce tam byly 3 grafické karty. Takže to bylo fakt docela zajímavý, všechno chlazený vodou. Takže to bylo nejdražší, jinak můj vlastní zákazník, nejdražší počítač, který jsem stavěl, tak ten byl v kompletní částce někde kolem 90 tisíc korun, včetně teda práce na něm a softwaru a tak dále. Takže to byly nejdražší počítače, na kterých jsem dělal. Tak, jsem to odpověděl dostatečně. Jinak bych chtěl říct, že stavím ale i úplně levný kancelářský počítače, třeba za 10 tisíc korun, jo. Je to prostě podle toho, co chce zákazník. Tak, Lekler 100, Radka se ptá. Uděláš video z trolení? No. Možná? Ano, udělám. Někdy. Až se k tomu dostanu. Přes všechny videa, který mám v seznamu priorit, který musím udělat předtím, než začnu cokoliv jinýho dělat. Hmm. Takže ano, dostanu se k videím z trolení. Asi to bude z her, který většinu lidí nezajímá, ale... Chcete videa strolení, budou videa strolení, proč? No, no. Jak, nevím, jestli jsem ten nick přečetl správně, jestli to Leclerc nebo Leclerc, no, asi to, jak se to čte, nevím. No. OK, asi to není úplně to nejpodstatnější, jdeme dál. Tak, Matěj, pokládám, Hanzan. No. Ahoj, plánujete někdy natočit hru ze série Age of Empires, nebo hru 0AD, která je Age of Empires dost podobná? Tak a potom tady ještě píše, kde si to 0AD, můžeme stáhnout, tuhle hru jsem skutečně nehrál, na ten link jsem ještě neklikal, takže se na to podívám. Mm. Co se týká Age of Empires, tak tahle ta hra, samozřejmě, která až ji natočím, bude spadat do playlistu Nesmrtelná herní klasika samozřejmě. Tak jo, mám ji v plánu točit, ne teďka nejbližší době, ale v mém seznamu samozřejmě je. A pěkně začnu Age of Empires 1, 2 a potom se dostanu ke 3. Nicméně určitě někdy si znání teda video bude, možná s Radkem mi dáme tam něco dohromady v multiplayeru nebo někdy na livestreamu se tahle ta hra může objevit, asi pravděpodobně Age of Empires 2, spíš než 1, ale jo, takže natočit to v plánu je, ne nejbližším, ale rozhodně ano, takže na kanále se z této hry úžasné strategie samozřejmě, která definovala taky potom, nebo ze které se potom spousta dalších strategií inspirovalo, a Age of Empires se taky inspiroval v těch předchozích strategiích, takže je takový pěkný vývoj, tak tahle ta hra na kanále samozřejmě nemůže chybět, když už tady točím ty starší, zajímavé, kvalitní tituly, že jo. Takže asi takhle odpověď na tuto otázku. Jdeme dál, dlouhá. Tak, Lotr psal. Radek je chytrý člověk, rád si poslechnu jeho názory na cokoliv, škoda, že ho Mike nenechá tak často mluvit, nebo sám Radek nechce. Okay. On chce, ale já, to je taky velmi zvláštní u mě, protože já jako mě baví nějakým způsobem mluvit, ne, že by mi to nějak šlo, ale baví mě to, ale já se snažím nemluvit, když nemám vyloženě co říct, nebo kdybych opakoval něco, co už bylo řečený, takže problém je právě v tom, že když už se něco řekne, tak já si nechci vzít slovo a zopakovat to, třeba to nějakým způsobem jenom malinko rozvíst. To je neefektivní pro mě. Já mám v tomhle tom hodně takový borgský přemýšlení. Co není efektivní, tak to prostě nechcem. Jasně, no. Takže takhle k mému mluvení. Já jsem tam ještě odpověděl, že aha, teď mě navíc trošku přemohla medvědí zimní lenost. Takže jsem toho dělal ještě míň, než normálně dělám a to už pomalu se vrací zpátky. Ok, já jsem to tady právě komentoval v komentářích, tady ten komentář myslím jasně tady popisuje, o co jde a jak už jsem právě říkal tady, Geek Talk jako série je série, kde my se během těch nejlépe 30 minut snažíme my odpovědět na ty vaše dotazy a pokud samozřejmě máme co k tomu říct a vejde se to do toho časového rámce, tak to rádi rozvedem, ale nikdy na ten prostor na to úplně není a potom spíš takové to různé příběhy a nějaké talk show, to je na jiné videa, na jiné věci a
já potom, když tady tyhle ty videa moderuju a potom je edituju a chci, aby to teda splnilo jakoby tu myšlenku tady tyhle ty série, aby tam bylo prostě to, co má být, tak jo, musím to moderovat a někdy prostě není potom prostor úplně se rozkecávat tak, jak bychom třeba mohli, a je to i z těch časových důvodů třeba teďka. Jo, že my třeba s Radkem víme, že každý pátek se sejdeme na Geek Talk, má mít těch 30 minut, takže si na, proto já si proto rezervuju tolik času, abych to prostě stihl seditovat, natočit a všechno. No a potom, když by to mělo být mnohem delší, než má být, tak já bych to třeba vám do té neděle, ne, soboty nestihl vyrenderovat, seditovat a podobně, takže ono je to prostě všechno takhle o čase. Ale tady jsem to všechno popisoval, tohle to je myslím jasné, k čemu, jak jsem se k tomu tady vyjádřil. Tady Lotr potom to komentoval dál. Sam Radek, jak právě říkal, to tady potom komentoval taky, takže myslím si, že teď je tady všechno už úplně celá jasné. Jsme Radku, tebe se zeptám, jak to vypadá z videí? Já jsem zvědav, jestli to video k 2000 odběratelům uděláš dřív, než bude mít 2200. 200, jo. No, už se to blíží, ono poslední dobou to docela pěkně roste, to se mi líbí, jako už všem divákům, že nás sledujete, ať těm starým nebo těm novým samozřejmě. Rosteme pěkně, musím říct, nestěžuju si na to, že tady děláme tu tvorbu skutečně tak, jak nás baví, jak my to chceme dělat, ne komerčně, ne, že bychom si tu přetvařovali jen kvůli tomu, aby nás sledovalo víc lidí. Tak jo, teď zjevně tu tvorbu lidé mají zájem, takže my budeme v tom rádi pokračovat a samozřejmě je to pro nás ta motivace, když už z toho kanálu nemáme žádné zisky nebo něco jiného, že tak. Koukám, že 2000 odběratel bylo tak 6 týdnů zpátky, takže ano, trošku s tím pohnu. Trošku s tím pohnu. Ano. Okay. Okay, poslední komentář, FastMover.cz. Objeví se někdy hra StarMade? Pamatuju si ještě na Tarku, ovšem změn bylo mnoho. Aha. No, změn bylo mnoho, ano, víme. Mluvili jsme taky o tom, když se dávno teda, že bychom se tam znova podívali. Už je to i na Steamu StarMade, já i Majko máme, takže bychom tam mohli něco udělat. Problém je opět vlastně stejný jako s Elitem trošku, že ta hra se změnila hodně, že už to není prostě jste ve vesmíru, stavíte si z kostíček, je to prostě Minecraft ve vesmíru, jednoduchý. Je tam prostě udělaný nějaký jakoby komplexnější systém v pozadí, kde jsou vlastně ty stanice a tohle si věci navíc teď. A prostě nemáme čase na to pořádně podívat, prostě si k tomu sednout, i kdyby na hodinu, na dvě, proběhnout si to všechno, ty změny, co tam byly, a nějak si to zkoušet, tak prostě teď k tomu absolutně nemáme čase dostat a jsou třeba i věci, které my chceme natáčet spíš než tohle z toho, takže tohle z toho je někde v tom společném seznamu, ale kde si daleko v hlubinách. Mm-hmm. Takže prostě my nevylučujeme, že se StarMade na kanále objeví, ale nejdřív by nás do toho někdo musel jako uvést a museli bychom my sami chtít se na tu hru podívat, protože přesně jak Radek říká, my tady nejsme herní kanál, že bychom recenzovali hry nebo ukazovali, co se v nich mění, jenom kvůli tomu, že se v nich něco mění. My tady vidíme videa z toho, ať už z her nebo z čehokoliv jiného, prostě pokud nás to baví a my to video prostě chceme udělat. A aktuálně prostě StarMade já ani Radek nehrajem, právě změnilo se tam strašně moc věcí, takže kdybychom tu hru teďka pustili, tak jsme absolutně netušili, co teda bije, co v ní dělat a jak. A nemáme aktuálně chuť se to prostě učit, jenom kvůli tomu, aby jsme na to dělali video, ani na to nemáme čas aktuálně, že jo. Takže to je asi ten největší problém, takže a jak právě Radek říkal, jsou tu tituly, které sami chceme točit, protože nás baví, máme k ním co říct a máme v nich rovnou co ukázat. A o to tady jde, takže okay, takže tohle to je právě ten problém s některýma těma hrama, které nám někdy píšete, si natočíme. Nevylučujeme to, StarMade rozhodně vyvíjí se, ta hra má potenciál, ale aktuálně to v plánu nejbližších, jak bylo řečeno, není. Tak a tohle to je vlastně poslední komentář, ok, cvoukli jsme to dneska docela rychle, blíží se nám 29. minuta, takže všechno je v pořádku. Stíháme, tak je čas to zabalit. Takže budeme se těšit na vaše další dotazy a komentáře v Geek Talku 14. A tohle to zkuše. Mějte se dobře a budeme se na vás těšit u dalších videí. Mějte se dobře a nazdar. Čau.